Začít novou kapitolu života znamená uzavřít tu předchozí a mít před sebou čistý stůl. Skoro vždycky to dá práci. Minulost neseme na bedrech jako těžké břemeno, kterého se těžko zbavujeme. Milujeme se, ženíme se a vdáváme, plodíme děti a najednou se ten klasický koloběh života zadrhne. Rozhodneme se jít každý svou cestou, ale jak rozdělit něco, co je nám společné a co se ve skutečnosti nedá rozdělit? Děti. Naše radost i starost. Který rodič má na ně větší právo? Dobrý den. Děkuji, posaďte se, prosím. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Přemysla Charouze o návrhu na střídavou péči o děti podle paragrafu 906 a paragrafu 907 nového občanského zákoníku a návrhu na následný rozvod manželství s odpůrkyní Zorou Charouzovou rozenou Rohlíčkovou podle paragrafu 755 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit či pozměnit? Tak já už jsem si tady zažil jedno soudní martýrium. Nebylo to úplně pěkný, takže bych docela trval asi na svém. Dobře, děkuji vám. Můžete se posadit. Přemysl Charouz už jednou stál u tohoto soudu a řešil spor se svou manželkou odpůrkyní. Tehdy šlo o byt. Nyní žije už delší čas odděleně od rodiny a jeho snahou je co nejdříve dosáhnout rozvodu. Je si vědom, že bez dohody o výchově a péči o děti se nerozvede. Chce to mít co nejdříve za sebou. Své stále ještě manželce to ale nechce usnadnit. O děti se hodlá poprat. Tak to jsem zvědavá, s čím Přemek zase vyrukuje. Jestli si myslí, že ty kluky mu nechám, tak to se teda mýlí. Vždyť je pro ně skoro cizí. Já jsem je celou dobu vychovávala. A přece pendlování od jednoho k druhému, tomu to jim nemůže prospět. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy souhlasíte s podaným návrhem? Tak s první polovinou rozhodně nesouhlasím. A s tou druhou samozřejmě souhlasím a velice ráda. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Zora Charouzová je bojovnice. Jednu bitvu už vyhrála. Byt je její. Je si jistá, že manžel děti do střídavé péče nedostane. Pro své kluky udělá cokoliv. Vztah k manželovi už dávno pohřbila. Má přítele, který kluky má rád a s ním chce taky v budoucnosti žít. No, tak já doufám, že všechno dopadne v můj prospěch, že děti budou ve střídavý péči a co se týče manželky, tak s ní nechci mít nic společného. Pomluvila mě a u sousedů všude jsem za pitomce, tak se budu modlit, aby to dopadlo pro mě dobře. Tak než začneme, tak bych velmi ráda upozornila všechny účastníky jednání, aby byli velmi soustředění na to, co se zde bude dít, protože nás čeká velmi nejednoduchá situace. Rozhodujeme o dvou návrzích pana navrhovatele, které spolu úzce souvisí. Proto na vás apeluji, abyste na otázky soudu či právních zástupců odpovídali jasně, stručně a konkrétně, sdělovali pouze konstruktivní připomínky a k celému jednání přistupovali velmi seriózně a disciplinovaně. Rozuměli jste všichni? Ano. Dobře, děkuji vám. Tak, pane právní zástupce, můžeme se s chutí do všeho pustit. Předneste, prosím, váš návrh. Děkuji vám. Vážený soude, můj mandant žije již více než rok mimo svou rodinu. V manželství s odpůrkyní se mu narodily dvě děti. Přestože v minulosti neměl příliš času se svým dětem věnovat, je si vědom svých povinností a chce se nyní aktivně podílet na výchově svých dětí. Proto navrhujeme, aby soud rozhodl o střídavé péči. Děkuji. Tak, děkuji. Tak, pane navrhovateli, postavte se. Nyní začneme probírat váš první část návrhu. Můžete se k tomu všemu vyjádřit. No tak, jak už jsem říkal na začátku, já jsem si prošel docela velkým peklem tady s mojí bývalou ženou, nebo s mojí ještě pořád současnou ženou. A tak nějak bych se docela alespoň rád staral o svoje děti, protože bych s nimi chtěl mít dobrý vztah.
Dobře, vy jste se snažil nějakým způsobem s paní odpůrkyní dohodnout, jak se budete společně o děti starat? No tak já jsem se snažil dohodnout, samozřejmě jako každý člověk, jenomže bohužel s mojí manželkou to prostě nelze. Tak snaha vypadá jinak, že? Snažil se dohodnout jednou. Já jsem se domluvil s tebou, že přijdu, ty jsi mi zaklapla telefon, pak jsem přišel, nepustila jsi mě, no tak ta snaha samozřejmě skončila. To není pravda. No, jak se mám dohodnout? Přišel a já jsem náhodou byla doma, protože jsi přišel dopoledne. Já jsem ti jasně říkala, že dopoledne chodím já do práce nechápu. A děti do školy a opakuju, do školky. Nechápu, jak se mám dohodnout s někým, kdo nestojí o dohodu. Pane navrhovateli, zajímá mě, jak byste si tu celou střídavou péči představoval v nějakých týdenních frekvencích anebo měsíčním styku? Ne, já si myslím, že ideální by bylo asi jednou měsíčně se střídat s manželkou. Funguje to v jiných rodinách. Myslíte, že by to bylo pro děti nejlepší? No tak já si myslím, že vlastně kluci taky potřebují nějakou chlapskou péči pořádnou. Jasně, takže oni budou takhle kočovat jako cikáni. Prosím. A ty jim budeš velet, jo? Nejde o kočování, jde o to, že ty jsi ženská, já jsem chlap. A já si myslím, že kluci prostě k výchově potřebují i muže, nejenom ženskou. Bez pochyby, pane navrhovateli. V tuto chvíli mě zajímá, vy jste zaměstnán? Ano. Tak a kdo by se o chlapce staral, když byste byl v zaměstnání? Moje přítelkyně, s kterou žiju už rok, tak by se vlastně jsme dohodnutí a ona by se tak nějak jakoby se mnou starala. Ta je zaměstnaná. Ano, je taky zaměstnaná, pracuje jako recepční a myslím si, že bychom se dokázali dohodnout. A když pracuje jako recepční, to znamená, že má nějakou nepravidelnou pracovní dobu, týkají se jí také noční směny? Ano, týkají se jí i noční směny, ale má je jednou jenom za 3 týdny nebo 4 týdny, takže tam si myslím jako problém bych to určitě neviděl. To by byla velká zátěž pro vaši přítelkyni starat se o dvě vaše děti. Já myslím, že bychom to zvládli, že jsme oba v pohodě a jako lidi bychom se dohodli. Už se s chlapci seznámila? No bohužel neseznámila, jak jsem říkal, moje manželka mi nedovolila jaksi přístup k dětem, takže nemohla, neměla šanci. Já jsem ti v ničem nebránila, ale ty ses nesnažil. A víš co, možná bych ti to ani nedovolila. Jo, no tak tady vidíte, že nemá cenu se o ničem bavit ani dohadovat, protože moje žena si zatvrzele vede svoji. Tak, pane navrhovateli, vy už tedy se svou ženou nežijete. Ne. Vaše žena má v plné péči vaše dvě děti. Ano. Vy na ty děti, i když tedy ještě jste manželé, ale je tady podstatná záležitost, že s ní nežijete s vaší ženou. Vy na ty děti platíte nějakou částku? Tak samozřejmě platím na děti. Platím 5 000 až 6 000 měsíčně. No na tak každé paní soudkyně platí, ale hodně sporadicky, že? Tak. Už 7 měsíců jsem od ní neviděla ani korunu. To je naprostej nesmysl. Tohle ano, je paní soudkyně, já platím. Vy jste řekl 5 000 až 6 000 měsíčně na obě děti nebo každé? Na obě děti já přiznávám, že občas se jaksi zpozdím s tou platbou, ale potom pošlu třeba víc. A bohužel si víc dovolit nemůžu. 6 tisíc je pro mě v tuto chvíli maximum, které můžu poslat. Ale dokážeš si to vůbec spočítat? Ty děti potřebují v oblečení, jezdí na tábory, na školy, v přírodě, v zimě, v létě. Jako myslíš si, že 5 000 je jako dostatečná suma? Já tě chápu, ale prostě víc dát nemůžu. Tak se ti uleví, když bude střídavá péče, tak se ti uleví, ne? Tak, pane navrhovateli, počítal jste s tím, že by se vám zvýšily ty náklady, kdybyste měl děti ve své péči, tedy v té střídavé péči? Tak samozřejmě počítal, ale taky moje přítelkyně něco viděla a myslím si, že když dáme dohromady tento příjem, tak budeme schopni se postarat o děti. Pane navrhovateli, mě zajímá ještě jedna věc. Pokud byste byl s dětmi v kontaktu jednou za 14 dní, vždycky o víkendu, vy byste na takové řešení přistoupil? Byl byste schopen na takové řešení přistoupit, když tak bojujete o své děti? Asi v krajním případě. Děkuji vám, pane navrhovateli. V tuto chvíli to soudu stačí. Můžete se posadit. Pane právní zástupce, odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k návrhu. Děkuji za slovo. Vážená paní předsedkyně, my návrh žalující strany považujeme za absurdní.
Podle našeho názoru by střídavá péče znamenala vážný zásah do života obou dětí. Jsme toho názoru, že neustále stěhování z bytu do bytu nemůže být pro oba chlapce nikterak prospěšné. Oba jsou velice fixováni na matku. I za předpokladu, že by pan navrhovatel vyvinul maximální úsilí pro to, aby si oba chlapce získal, máme za to, že v konečném důsledku tak může učinit pouze tak, že bude k ním buď příliš benevolentní, nebo naopak příliš přísný. V obou případech by to ale znamenalo vážný zásah do stylu výchovy, který již před lety nastavila matka, neboť s nimi trávila většinu času. Proto nesouhlasíme s návrhem žalující strany a navrhujeme, aby soud svěřil obě děti do výhradní péče matky. Děkuji. Děkuji. Tak paní odpůrkyně, postavte se. Vy jste slyšela tedy z úst pana navrhovatele mnohé argumenty, slyšela jste samotný návrh, můžete se ke všemu vyjádřit, pokud možno, s rukama podél těla. Pardon. V pořádku. Tak já s návrhem rozhodně nesouhlasím. Děti svého otce prakticky neznají, on se o ně nezajímá, nevychovával je, takže s jeho návrhem rozhodně nesouhlasím a s rozvodem 100% souhlasím. Vy jste velkou část té doby, co máte tedy děti, s těmi dětmi sama, v podstatě na všechno jste byla vždycky sama? Ano, na všechno jsem byla vždycky sama, celých těch 7 let. A je pravda, že bez pomoci mých rodičů a bez pomoci teda i manželových rodičů, aniž by se k tomu nějak extrémně přičinil, tak jsem vychovávala ty děti sama a bez téhle pomoci bych teda rozhodně to nezvládla. Vy žijete tedy s panem navrhovatelem odloučeně. Proč jste nechtěla, aby se stýkali společně se svým otcem? No nechtěla, to prostě tak vyplynulo. Jednou jsme náhodou mého manžela potkali v parku a... Vy jste ho potkali v parku a... S dětmi, s klukama. Ano. Hlásili se ke svému otci? Já jsem jim říkala, děti, pojďte sem, to je váš tatínek. Pak a jak to vypadalo? A to je lež? Vypadalo to tak, že k němu přišli, řekli dobrý den a šli si zase hrát, takže z toho jsem usoudila, že svého otce prakticky nevnímají jako otce. Vaše děti řekly vlastnímu otci dobrý den? Ano. To je nesmysl. Já s tím nesouhlasím. Pane navrhovateli, postavte se. Já se vás přímo zeptám, vy si na takovou situaci vzpomínáte? Potkali jste se i s dětmi v parku? Ne, já si na takovou Tvrdíte, situaci... Tvrdíte, že vaše žena lže? Ano. Ale to není nic překvapivého, to je její běžný styl. Tak... Dobře, když se náhodou potkáte, dejme tomu v parku, ve městě, kdekoliv jinde, jak na vás děti reagují? Naprosto normálně, přijdou ke mně, řeknou ahoj tati. Tak to už dávno ne. No dávno ne, ano, díky tobě, dávno ne. To ale bylo pravda. To tak, bylo to tak. Od jejich narození si s náma vůbec nežil a vůbec si se o ně nezajímal, takže mi neříkej, že jsem byl doma celý víkendy, tati. Jak to, že mě neviděli, normálně jsem si s nima hrál, staral jsem se o ně. Teďka tak ano, teďka by mě možná řekli dobrý den, protože díky tobě mě nevidějí. A máte to tady, řekli mu dobrý den. Já říkám, že by možná řekli, možná. Pane navrhovateli, děkuji, toto mě stačí. Paní odpůrkyně, po té situaci, o které vy jste tady hovořila, když jste se tady potkali s vaším mužem v parku společně s dětmi a děti řekli svému vlastnímu otci dobrý den, nastala ještě nějaká jiná situace podobná této? Ne, pak už děti otce od té doby neviděli. Ke styku už nikdy nedošlo, ano? Ne. A proč? Proč? Protože ses o ně zajímal jednou a to bylo dopoledne, kdy byli ve škole a ve školce. Jo. Mm-hmm. Tak dobře. Děkuji, paní odpůrkyně, v tuto chvíli to soudu stačí. Pane právní zástupce, navrhovatele, vy máte doplňující otázky k paní odpůrkyni? Ovšem, že mám, děkuji. Tak prosím. Paní odpůrkyně, já, jestli dovolíte, navážu na to jedno slovo mého mandanta, které teď před chvilkou řekl, proč. To mě opravdu zajímá, proč vy tak moc bráníte mému mandantovi, svému manželovi, ještě neustále je manželem, ve styku s dětmi. Proč? Já mu samozřejmě nebráním, ale on se o ně vůbec nezajímá. Tak vy si myslíte, promiňte, že opravdu ta střídavá péče by nebyla prospěšná pro děti, pro jejich vývoj? No tak to by rozhodně nebyla prospěšná, protože ho vůbec neznají. Myslíte si, že ty děti po 7 letech, kdy ho vůbec nevnímají jako otce, by byly nadšené z toho, že de facto bydlí u cizího člověka a ještě celý měsíc?
Myslíte, že by jim to prospělo duševně? Zkoušela jste se na to podívat třeba z toho pohledu, že by to znamenalo třeba dva domovy pro vaše děti, že by je to mohlo nějakým způsobem obohatit? No tak... Kromě toho teda, že opravdu by mohli navázat konečně po letech taky vztah se svým otcem. Nevidím, v čem by je to mohlo obohatit. Akorát by byli rozlítaní a jako přece nebudou kočovat jako cikáni, ne. Ty děti musí mít jeden domov a já už mám zajeté koleje, mám všechno s nimi perfektně perfektně zorganizované, tak nevidím důvod, proč by se měl ten jejich systém měnit. Co jsi udělala pro to, aby jsme měli hezký vztah? A ty? Odpověz mi. A co ty jsi udělal pro Jezdil jsem třeba pracovat do Prahy, aby jsme měli peníze. No. A co jsi dělala ty? A ty peníze Ležela jsou si doma, nohy na stole, televize a děti lítali po celý místnosti. Tak. Dobře, zkusme tedy otevřít jiný pohled. Třeba z vaší strany možná by se vám trošku rozvázaly ruce, měla byste čas víc času pro sebe, tak pro děti, kde by určitá vlastně odpovědnost padla tady na mého mandanta. Ano, a taky by ani jsem nedostala žádný peníze, co zatím teda občas posílal. O peníze ti jde. Ano, já ano. Se toho... No, dovolíte. Čili vy jste si vědomá toho, že když v případě tedy, že soud rozhodne o přidělení vlastně dětí do vaší výhradní péče, že taky rozhodne o tom, že váš manžel vám bude pravidelně posílat nějaké výživné, ano? No tak to očekávám a taky očekávám, že můj manžel bude toto rozhodnutí respektovat a bude platit včas a pravidelně. Ano, rozhodně, to bude jeho povinnost, takže ji bude muset dodržet. Řekněte mi, vy víte o tom, že můj mandant má přítelkyni a ta je ochotná pomáhat mu s výchovou vašich dětí, společných dětí? No tak, o tom vím. To víte. Jaký na to máte názor? Tak nemyslím si, že by to bylo zrovna ideální. Proč si to myslíte? No tak, protože jí samozřejmě neznám a nemyslím si, že by byla tak dobrá matka, když ani nemají děti, když se znají tak krátce a když ho ještě neprohlídla jako já. Jaká je tedy vaše situace partnerství? Máte nějaké, máte přítele momentálně? Tak ano, přítele mám. Ano. Ten vám pomáhá třeba starat se o děti? Ten mi pomáhá se vším vlastně, byl mi oporou i za dob, kdy... Můj manžel nebyl toho schopný, protože je náš... Dobrá, paní odpůrkyně, vy, já budu možná trošku parafrázovat vaše vyjádření, jste se, jak si vyslovila o mém mandantovi, že je cizím člověkem pro vaše děti. Podívejme se na vašeho přítele, ten není pro vás nebo pro vaše děti cizím člověkem? Přeci svěřujete své děti do jeho péče, ne? Je to tak? No, tak čili ten... upřednostňujete opravdu svého přítele před biologickým otcem svých dětí? Tak můj přítel rozhodně pro naše děti cizí není, protože v první řadě to byl jejich strejda a po celou dobu, co jsem je vychovávala, protože prosím, je to náš rodinný přítel. Co? Teď to víš? Jaké... Co? Čemu se co divíš? Co to povídáš? On k tobě chodil, když já jsem byl pryč? S čím ti pomáhá? Kde ti pomáhá? Tak musela jsem se samozřejmě... On ti pomáhal? Já jsem byl v práci a on ti nějaký chlap pomáhal. Vždyť je to tvůj kamarád, vždyť to víš. Vždyť to kamarád, víš? Ne kamarád, ale nevím, že pomáhá mojí ženě. Pomáhal mi jako s dětma. Na pivo a dobrý, musela ale... jsem si najít někoho, kdo... Ty jsi ho našla Mýho kamaráda jsi našla? Já jsem potřebovala Já myslím, někoho, že je to jasný, co je to zač. A s kým co je to zač? Podívejte se na ní. Své problémy, protože rodiče mi všechno nepochopili. A byla jsem úplně no, sama. No tak to je konec, kamarád. Dobrá, taky rád, no. Tak, já bych rád pane pokračoval. Pane právní zástupce, pokračujte. Já vás znovu upozorním, pane navrhovateli, postavte se. Pravděpodobně jste se dověděl nějaké informace, které vás trošku rozhodily, nicméně vám doporučuji, abyste se velmi rychle uklidnil, jinak vám dám opravdu pořádkovou pokutu ve výši 5000 korun, vám taky, paní odpůrkyně, pokud nebudete odpovídat striktně na otázky v tuto chvíli pana právního zástupce. Vy se můžete posadit, pokračujte. Paní odpůrkyně, čili zkusme si teď srovnat vaši situaci a situaci mého mandanta, ve kterých se nacházíte. Vy žijete ve svém bytě, máte přítele, který vám pomáhá a můj mandant žije se svou přítelkyní ve třípokojovém bytě, je to ano, tak? Tři plus no jak ve třípokojovém bytě? Ještě před týdnem žil v garzonce. No, situace se evidentně změnila. Jsem se přestěhoval. Jsou tam neřek. Tedy opravdu paní... Teď vás vážený soud upozorní na to, abyste věnovala pozornost zásadně mě, tak vás o to požádám i já, děkuji předem. Čili opravdu
není na výchovu nebo nebyl by na výchovu vašich dětí sám. Myslím, že opravdu by byl schopen vytvořit ideální podmínky pro střídavou péči. Proč jste proti tomu? No tak on by rozhodně ideální podmínky nebyl schopen vytvořit. Jak to víš? Protože nemáš s těmi dětmi žádný vztah. Protože ty děti tě vůbec neznají. Ale to je jedno, aktuální situace je taková, že tě neznají, že tě nedůvěřují a pro ně by to byl psychický ano, šok. Důvěřují jinému, mému kamarádovi. Tak snad viď? Budeme jednat v zájmu našich paní dětí. Paní odpůrkyně a právě, právě o to nám jde, aby byly nastoleny opravdu podmínky pro to, aby vztah dětí a otce se oživil. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky ke své mandantce? Ano, všem. Děkuji. Paní odpůrkyně, já bych se odrazil od té bezdůvodnosti, kterou tady uvedla žalující strana. Takže pojďme k faktům. Pamatoval pan navrhovatel na svátky a narozeniny chlapců? No tak do jejich 3 let občas donesl nějakou hračku, ale teď už vůbec ne. Ano, dobře. A alespoň o dovolených jste byli celá rodina pohromadě? No tak... Maximálně o Vánocích ano. A to sporadicky, protože vždycky, když byl čas dovolené, tak si můj manžel něco vymyslel, aby buď musel být v práci, nebo na nějaké konferenci, nebo na nějaké cestě. To je lež. Dobře, vzhledem k tomu, že pro děti je, jak to říct, tu rodinu představuje někdo, kdo je především přítomen, to znamená ten z rodičů, kdo je přítomen, tak kdo z tohohle toho hlediska představuje pro vaše chlapce tu rodinu z větší části? Z největší části samozřejmě já jsem s nimi každý den ano. A mého manžela vůbec nevídej, jak už již bylo řečeno, takže... Paní odpůrkyně, vy jste zmínila, že kluci... na pana navrhovatele nereagují jako na otce. Bylo jim někdy divné, že toho tatínka doma nemají, protože museli být konfrontovaní vždycky s tím, že ostatní děti říkají, hele, můj táta tohle, zažili jsme tohleto. No tak samozřejmě já přiznávám, že občas jsem jim musela říct, že je tatínek daleko, ano. Nebo že je v práci, proto, nebo že tady prostě není, protože pracuje, nebo protože něco má. Protože zase plakali na hromadě všichni, rozumím. Že já jsem pryč, že vydělávám na rodinu. A tak strýček z vedlejšího domu, šup do baráčku, co? Co? Hnus. Přestaň. Hnus, fuj. Paní předsedkyně, já jsem vyčerpal všechny otázky na mou mandantku. Děkuji vám, můžete se posadit, paní odpůrkyně. Máte otázky k panu navrhovateli? Ano. Postavte se. Pane navrhovateli, jste skutečně přesvědčen, že jste schopen postarat se o děti stejnou měrou jako paní odpůrkyně? Lepší. Dokonce. Mhm. Vy máte mladou přítelkyni. Vyjádřila někdy své přání mít své vlastní dítě? O tom jsme se nebavili. Takže nic takového nezmiňovala? Tak do budoucna určitě, ale zatím to není aktuální. Mhm, rozumím. A uvažoval jste někdy o tom, že byste si ty chlapce vzal do své výhradní péče? To ne, já si myslím, že nechci být jako moje žena a upírat jim právo na matku, jako to dělá ona na otce. Jasně. Ne, takhle já se chovám. A jiný důvod si neumíš vymyslet, jako vy. Mají maminku, tak proč by ji neměli znát, že? Pane navrhovateli, řekněte nám prosím vás, co tedy chlapce baví, co dělají ve svém volném čase? No tak jako každý malý kluky, no, tak chodí na fotbal, běhají venku. A dál? Dál nevím. Vy to nevíte přesně? No přesně to nevím. Vy jste se rozvíjení jejich talentů a schopností nezúčastňoval? No tak já jsem chodil třeba na fotbal. Mhm. A kam chodila moje žena? Se zeptejte jí. Na všechno ostatní, k doktorům. Na všechny zájmové kroužky. Ondrášek má rád třeba keramiku, to si nevěděl. Ale jo, tak viděl jsem nějaký skleničky nebo takový hrnečky, co vyráběl, to jo. No ale tak to snad je spíš taková ženská záležitost, ne? Keramika, to přiznávám, nevím, že chodí na keramiku. Já vám děkuji, pane navrhovateli. Paní předsedkyně, pan navrhovatel nás svou výpovědí nepřesvědčil, že by měl opravdový zájem o výchovu svých dětí. Navíc má mladou partnerku, která dosud nemá děti a navíc nemá žádnou zkušenost s výchovou dětí. A kromě toho se dá očekávat, že do budoucna spíš bude mít zájem o splození svého vlastního potomka. To je za nás všechno. Děkuji. Děkuji.
Pane právní zástupce, máte otázky ke svému mandantovi? Mám, děkuji. Pane navrhovateli, vaše manželka, paní odpůrkyně, vám tedy brání, jak se stýkat se s dětmi. Jaký je váš pohled na to? To vůbec není pravda, proč to opakujete pořád dokola? No, bráníš mě. Co je to podle tebe, tvoje počínání? Bránění. Vy jste projevil zájem. Ale já chci svoje děti vídat. Já je chci vychovávat, ano, chodit s nima třeba na keramiku, já nevím, na rybičky, nebo kamkoliv budou chtít, ale prostě chci s nima mít vztah. Ona mi to léta znemožňuje. Dokonce si přivedla nějakýho strejdu, mýho kamaráda teda, no tak to je výborný. Takže já prostě jenom chci svoje otcovský práva. To je všecko, nic víc. Já se vás zeptám, neskoušel jste třeba, když vám brání v tom vaše manželka, třeba počkat si na děti někde před školou nebo takovým způsobem vlastně tuhle situaci vyřešit? To jsem neskoušel, protože už jednou jsem se pokusil takhle jednat a jak víte, zavolali na mě policii, takže odmítám pobíhat někde ještě po ulici a být honěn policií. Čili, jestli tomu správně rozumím, dalo by se říct, že jste i jaksi vyčkával, než děti vyrostou, než s nima bude jaksi řeč? Já jsem se rozhodl to řešit soudní cestou, protože je to jediná možnost, jak si beztrestně zajistit to, že budu vídat svoje vlastní děti. Máte dojem, že paní odpůrkyně někdy snad naváděla syny proti vám? No, jelikož se nestýkáme, tak jakoby nedokážu to úplně říct, ale jak znám její povahu, tak si myslím, že určitě. Toho se neštítí. No, to ona si vyprošuje, to je expert. Ne? Co? V životě jsem o tobě neřekla před dětma nic špatného, na rozdíl od tebe. A co jsi řekla dobrýho? Pověz. A co o tobě můžu říct dobrýho? Takže nic. No, prosím. Já vím od vás, protože jsme se připravovali na toto jednání, že došlo k jakémusi incidentu, když jste čekal syna před školou a jak na to on reagoval. Myslím, že velmi negativně utekl tehdy, je to pravda? No tak jednou se to stalo. No pravdu. Vidíš, protože se tě bál, protože si myslel, že jsi nějaký úchyl. No protože doví, co mu povídáš. Vy ty děti neznají. Celý večery sedíte doma a povídáte si o mě i s tím kamarádem. Jaký jsem hajzl a doví co? Co jsem ti všechno provedl? A moje rodiče ti dali peníze. Na to si zapomněla, na všechno si zapomněla. Tak najednou si strkáš rodiče do pusy, jo? Fuj, hambář. Já nemusím, ty jsi hambářka. Ty jsi hambář. Fuj. Pane navrhovateli, já vás upozorňuji, že mohu přistoupit ještě k dalšímu kroku. Já mohu toto jednání přerušit. Přál byste si to? Ne. Myslíte, že můžeme pokračovat? Ano. Pane právní zástupce, pokračujte. Pane navrhovateli, v případě, že soud rozhodne o tom, že dojde k té střídavé péči a budou teda měsíc, nebo už jaká doba to bude, děti u vás, jaké jsou podmínky, které máte připraveny pro své syny doma? Budou mít třeba svůj pokoj, no tak vlastní určitě máme místo 3+1. Na učení, na hraní třeba? Naprosto regulérní podmínky, máme 3+1, budou mít svůj pokoj. My dokonce uvažujeme o tom, že budeme spát v obejváku, aby měl každý zvlášť svůj pokoj. Nijak je nebudeme omezovat, budeme se s nima učit. Čili ale ta fyzická situace, to není jenom hypotéza nějaká, ten pokoj ne. Už tam reálně ano, přichystaný ano, my zajedeme, už jenom do krámu, do takový té skládačky, tam koupíme postel a sestavíme ji a můžou bydlet. Výborně. Vážený soude, opravdu si myslím, že můj mandant je připravený na střídavou péči o své děti. Lze samozřejmě ještě diskutovat o tom, v jakých časových intervalech, jestli opravdu to bude dle jeho návrhu měsíc a měsíc u paní odpůrkyně, ale z našeho pohledu opravdu my preferujeme tento způsob, který jsem momentálně zmínil, tedy měsíc a měsíc. Děkuji, nemám další otázky. Dobře, děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Svatavu Bláhovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Dobrý den, jmenuji se Svatava Bláhová a jsem přítelkyně navrhovatele Přemysla Charouse a s paní odpůrkyní se neznám. Paní svědkyně, je vám znám důvod, proč jste byla povolána ke svědecké výpovědi u soudu? Ano, měla bych podpořit návrh mého přítele, navrhovatele Přemka, aby mu byly jeho dvě děti svěřeny do jeho péče. Vy si myslíte, že by mu měly být svěřeny do jeho péče? Tak je to hlavně jejich otec.
A vy sama jste připravena vychovávat společně s ním dvě děti? Tak moje sestra má taky dvě děti a já jsem teda jejich teta a občas si s nimi hraji a hlídám je, takže jsem na děti zvyklá a mám děti ráda. Ale vy sama děti nemáte, je to tak? No, abych to uvedla na pravou míru, tak zrovna jsem ve třetím měsíci. Vy jste těhotná? Ano, jsem těhotná. Co jsi? Jsem těhotná. Tak a mohu se zeptat jenom utvrzující otázka, kdo pak je otec? Tak samozřejmě můj přítel, navrhovatel Přemek. Vy tady u soudu sdělujete svému příteli, navrhovateli, že s ním čekáte dítě, tady u soudu mu to sdělujete? Tak byl to takový kalkul, aby tenhle soud prostě už neměl dlouhého trvání. Promiň. Tak, paní svědkyně, k dohodě ohledně té péče o děti mezi oběma manželi zatím nedošlo a ta je bohužel podmínkou pro rozvod jejich manželství. Vy jste si vědoma i toho tedy, já musím pokračovat dál v těch otázkách, ptala jsem se vás, jestli jste připravena na to starat se o dvě děti, teď říkáte, že jste těhotná, čekáte s panem navrhovatelem. Ano, dítě, vy jste si vědoma, že budete vychovávat společně tři děti? Ano. Vy jste na to připravena? Jsem na to připravena. Dobře, soudu to v tuto chvíli stačí, paní svědkyně, pane právní zástupce navrhovatele. Pane navrhovateli, vy jste evidentně v šoku, je vám dobře? Ne. Můžeme pokračovat? Mm. Jo, ano, promiňte. Cítíte se dobře, pane navrhovateli? Je to lepší. Dobře, tak. Pane právní zástupce, navrhl jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, já vám především gratuluju. Děkuji. Jak dlouho se znáte tedy s mým mandantem? Tak známe se 2 roky a z toho se rok známe důvěrně. Čili by se dalo říct opravdu, že znáte ho jako člověka, jaký má charakter. Zkuste nám tedy o něm něco říct. Znám jeho povahu, je to hodný chlap, prostě rázný a myslím si, že měl prostě trauma z toho, že nemohl vidět své 2 syny. Že mu... Jak ty ho můžeš znát? On je takovej manipulátor. Tak... Když ho znáš teprve rok, možná Myslím, že mu budu lepší ženou než ty a no, že ho znám rozhodně lépe a chovám se k němu úplně jinak. Tak vysvětlíme dámy, že jsme se tady nesešli proto, abyste dokazovali, kdo bude panu navrhovateli lepší či horší ženou. Mě opravdu zajímá striktně návrh paní odpůrkyně hovoří soud, paní svědkyně hovoří soud. Dohodneme se všichni na jedné věci. Já vás ani jednoho nebudu překřikovat, když bude hovořit soud, nebudete hovořit vy. Jestliže řeknete jedno jediné slovo, když já budu hovořit, dám vám všem pořádkovou pokutu. Rozuměli jsme si? Ano. Pane navrhovateli, rozuměl jste také? Ano. Tak. Můžete pokračovat. Vážený soude, já jenom řeknu, že opravdu my jsme přesvědčeni o tom, že svazek paní svědkyně a pana navrhovatele bude za každých okolností schopen zařídit jaksi řádnou výchovu dětí Ondřeje a Matouše. Děkuji. Děkuji. Ty se ještě směj, ty! Pardon, já se omlouvám. Pane právní zástupce, myslím, že se pan navrhovatel může ovládnout, tudíž můžete začít s výslechem. Máte-li otázky k paní svědkyni? Mám, děkuji. Paní svědkyně, znáte dostatečně finanční možnosti pana navrhovatele? Tak určitě vím, jako má vysokou výplatu, ale rozhodně mu nekontroluji účet a nechci být žádná stíhačka. Paní svědkyně, skutečně pan navrhovatel až dosud nevěděl o tom, že spolu čekáte dítě? Nechtěla jsem to již déle tutlat. A co říkáte jeho reakci na tuto zprávu? Tak obrátil oči sloup a nebyl z toho nadšený, ale já věřím, že on se zlepší, obraz něho dobrý táta. No dobře, ale shodneme se na tom, že žádné velké nadšení neprojevil. Uvědomujete si plně, do jaké situace se dostanete? Vy budete vychovávat své vlastní dítě a k tomu vám každý měsíc nebo každý druhý měsíc přibydou 2 kluci? Kteří budou poměrně živí. To si uvědomuju a chci vlastně, aby mi pomohli i moji rodiče. Takže oni sdílí stejný názor jako vy? No, stejný názor nezdílí. Oni by radši, aby jsme vychovávali jenom to vlastní, ale já jim ještě domluvím a zpracuju je. Rozumím. A paní svědkyně,
Vy věříte tomu, že pan navrhovatel bude schopen uživit jak vás s vaším společným dítětem, tak i své dva kluky z prvního manželství? Tak já myslím, rodinu. Že každý chlap s tím nemá problém, tak on je taky chlap, tak proč by s tím neměl mít problém? No, vy jste skutečně nezdolný optimista, paní svědkyně. Vaše výpověď o tom svědčí, ale paní předsedkyně, my se domníváme, že je jak ze života, tak i ze soudní praxe známo velké množství případů, ze kterých je jasné, že v rodinách, které vznikly tímhletím způsobem, jsou opravdu velké problémy a ty problémy nejvíc odnášejí právě děti. Proto my nadále trváme na našem návrhu, aby byly děti svěřeny do výhradní péče matky. Děkuji. Tak děkuji vám. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Luďka Hrázdu. Dobrý den, pane svědku. V jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Já jsem přítel tady od Půrkyně, známe se už odmala. Navrhovatele jsem poznal až po svatbě. Pane svědku, a vy jste řekl, že znáte paní od Půrkyně odmala, kdy nějak přesně jste se seznámili? Tak to byla ještě hodně mladá, jí byla asi 13, mě 20 let. Když vám bylo 20 let a jí bylo 13, tak asi jste se moc nějak spolu nebavili. Vy jste měl pravděpodobně jiné zájmy. Tak samozřejmě byla pro mě tenkrát hodně mladá. Hambáři. Dobře, tak kdy jste později navázali kontakt? Tak potkali jsme se, až byla tady Půrkyně vdaná. Vy znáte dobře ty poměry paní od Půrkyně, ve kterých ona žije teď? Ano, často jsme se potkávali a probírali problémy tady, co měla s manželem. Ona se vám svěřovala? Ano, velmi často. Velmi často se stěžovala. Tak, pane svědku, mezi vámi je něco víc než přátelství? Tak zpočátku jsme byli přátelé, když jsme se potkávali a prostě probírali ty problémy, které měla. No a pak z toho vznikl vztah. Kdy? No na to právě se chci zeptat, pane navrhovateli, když dovolíte, abych vedla svůj výslech. Omlouvám, ale zajímá mě to. Věřte tomu, že mě také. Bylo to asi rok po svatbě. Rok po svatbě. Ty děvko! Ty jsi normální děvka! No tak promiň. Co promiň? Rok po svatbě? Ty jsi mě podváděl už daleko dřív, tak to tady nezapírej. Neměl jste pocit, pane svědku, že můžete takhle mladé manželství vlastně vy rozbít? Tak mým účelem to určitě nebylo. Já jich chtěl samozřejmě pomoct. Opravdu si mě velice stěžovala, jak to nefunguje. A zvláště, když se narodili děti, tak jsem jich chtěl pomoct. Ty jsi nám chtěl pomoct. Ano. To je výborný, zoromstitel, co? Víc než ty. Co pomáhal? Já jsem byl pryč a ty jsi se pelešila s ním? Já jsem se nikdy nepelešila. S ním jsi mě podváděla. Co? S nákupem třeba. Jo, s nákupem. A to ty ani nevíš, jenom že potřebuje rodina nakoupit, že jo? Ten ti pomáhal pěkně po večerech, co? Tak, pane právní zástupce, připomeňte svému mandantovi, jak se chovat. Děkujeme, ještě jednou se omlouvám. Tak, pane svědku, vy jste řekl, že jste se zblížili proto, protože jste jí chtěl pomáhat. Hm. Jak jste jí chtěl pomáhat? Občas jsem je hlídal. Nebo já ho zabiju. Vy jste hlídal děti. Ano. Podporoval jste paní od Půrkyni také finančně? To taky, ale to si myslím, že je docela nevhodné to rozebírat. Vám to připadá nevhodné to rozebírat? Ano. Věřte tomu, že se tomu budeme nějakou chvíli věnovat. Pane svědku, vy jste ženatý? Ano, byl jsem, ale to byla taková bezvýznamná kapitola. Bezvýznamná kapitola, to znamená, že už žijete bez této bezvýznamné kapitoly. Vy jste bez závazků? Ano, jsem. Tohle co vysvětluje. Tak, děkuji. Pane právní zástupce, navrhl jste předvolání svědka. Můžete prosím začít s výslechem. Děkuji za slovo. Pane svědku, považujete návrh paní odpůrkyně na svěření obou dětí do její výhradní péče za oprávněný? Ano, samozřejmě.
protože opravdu navrhovatel se o děti absolutně nestaral. Ty děti k němu neměly žádný vztah. Prostě jak byl, ty to víš? Byl prostě k ním naprosto chladnej. Podívej se mě do očí. Podívej se mě do očí. Ty jsi kamarád. Je to tak? Bohužel je to tak. Koukej se mě do očí. Kamarád. Pane navrhovateli, postavte se. Já vám uděluji dalších 2 500 korun pořádkové pokuty, můžete se posadit. Pane právní zástupce, pokračujte. Děkuji. Pane svědku, jak už tady zaznělo, tak jste pomáhal paní odpůrkyni s tím, že jste děti hlídal. My víme také, že jste chodil s ní a s dětmi na procházky. Setkal jste se někdy s reakcí okolí, která by byla, jak to říct, podezřívavá? Tak ano, samozřejmě sousedi něco říkali, měli nějaký takový, se říká, ty řeči, ale časem podle mě si mysleli, že spolu, že patříme k sobě. Děkuji, nemám další otázky. Pane právní zástupce, můžete začít s výslechem svědka. Děkuji vám. Řekněte mi, pokud soud rozhodne o tom, tedy že nesvěří děti do střídavé péče a zůstanou v péči matky, jste ochoten pomáhat jako přítel s výchovou? Myslím si, že tím by se vše vyřešilo. Co ti myslíte? Co by se mělo vyřešit? Myslím, že na čase, abych řekl pravdu. Prosím ještě jednou. Myslím si, že na čase, abych řekl pravdu. Že je na čase, abyste řekl pravdu. Abych řekl pravdu, ano. Obě děti, jsem si teda jist, že jsou moje. Jsem ochoten postoupit i test DNA. Jsem si úplně jistý. A pak kdo je tady dobrá žena? Já přeruším toto jednání. Vy jste řekl, že jste si jist, že obě děti jsou vaše? Ano. Parchante, nusne! Tak, pane navrhovateli, posaďte se. Klid, Přemku. Máš vlastní, ne? Paní odpůrkyně, postavte se. Vy můžete potvrdit výpověď pana svědka o otcovství vašich dětí? No tak teď už ano. Děláš si ze mě srandu? Proč jste tuto skutečnost, paní odpůrkyně, neuvedla dříve? Tak já jsem si nebyla jistá. A taky jsem neměla souhlas tady přítomného svědka. Ale když je ochoten se podrobit i testu otcovství a nějaká ta genetická podoba tam asi také je, tak... Takže potvrzujete výpověď pana svědka, ano? Ano. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Pane právní zástupce, máte-li nějaké další otázky tady k otci nezletilých dětí? Vážně soude, nemám, ale jestli mohu, rád bych požádal o krátkou poradu se svým mandantem, jestli mohu. Dobře, soud vyhovuje vaší žádosti. Děkuji. Pane právní zástupce? Dobře, takže ano. Já se ještě ujistím, zdali nemáte otázky k panu svědkovi. V tu chvíli tady ukončím výslech pana svědka, aby si mohli sednout a vy nám sdělíte své rezime. Máte ještě otázky? Ne, ještě jednou se ptám. Děkuji. Dobře, pane právní zástupce, vy po těchto informacích, které zde byly vyřčeny, máte nějaké otázky k panu svědkovi? Nikoliv, děkuji. Dobře, děkuji. V tuto chvíli je váš výslech u konce, můžete se posadit. Pane právní zástupce, prosím, vaše rezime. Vážený soude, vzhledem k okolnostem se můj mandant rozhodl ustoupit od svého návrhu o střídavou péči o děti. Děkuji. Dobře, děkuji. Nyní vás požádám, pane právní zástupce, o přednesení vašeho závěrečného návrhu. Vážený soude, v průběhu jednání jsme projevili upřímnou snahu o poskytnutí odpovídající péče o obě děti navrhovatele. Bohužel je téměř jisté, že navrhovatel není biologickým otcem Ondřeje a Matouše a tudíž jeho povinnosti vůči dětem mají v současné době pouze právní platnost. Jednoduše řečeno, otcem je ten, kdo na děti platí. Této skutečnosti odpůrkyně využívala, což mění pohled na její morální kredit.
Je smutné, že se otcovství muselo prokázat až u tohoto soudu. Leccos to také vypovídá o vztahu odpůrkyně k navrhovateli. Nezbývá nám nic, než souhlasit s návrhem odpůrkyně o svěření dětí do její plné péče. O to snadnější by mělo být projednávání druhého návrhu navrhovatele, tedy rozvodu manželství. Děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce, nyní si vyslechneme vaše závěrečné slovo. Ano, děkuji. Vážená paní předsedkyně, v průběhu jednání se podle našeho názoru pan navrhovatel neprojevil jako příkladný otec a jeho snaha získat děti do střídavé péče na nás zapůsobila spíš jako nějaký naschvál vůči odpůrkyni. Že nakonec došlo k překvapivému odhalení pravděpodobně pravého otce je jen logické vyústění dlouhodobého neutěšeného stavu v rodině pana navrhovatele. Jsme přesvědčeni, že nyní pravá chvíle k tomu, aby se oba účastníci jednání dohodli na nějakém smírném řešení. Děkuji. Děkuji vám. Tak, pane navrhovateli, postavte se a ještě než vám položím jednu z posledních otázek, tak vás požádám, abyste velmi pomalu zašel pro ten papír, který jste vyhodil, abychom toto jednání ukončili v čisté soudní síni. Vraťte se na místo. Tak, zůstaňte stát a položím vám otázku. Trváte na svém návrhu? Ne. Vy od svého návrhu ustupujete? Ano. Akceptujete návrh, který paní odpůrkyně? Ano. Můžete se posadit, děkuji vám. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy trváte na svém návrhu? Ano, trvám. Děkuji, pane navrhovateli, nyní se postavte, zůstaňte oba dva stát. Žádám vás nyní oba o prohlášení, že se vzdáváte práva na odvolání. Pane navrhovateli, prosím, vzdáváte se práva na odvolání? Ano. Děkuji. Paní odpůrkyně, vzdáváte se práva na odvolání? Ano. Děkuji, oba si můžete sednout. Soud rozhodne ve věci prvního návrhu o střídavé péči. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek jménem republiky. Soud schvaluje tuto dohodu manželů Přemysla a Zory Charouzových na úpravu poměru nezletilých synů na dobu po rozvodu manželství. Nezletilí Ondřej Charouz a Matouš Charouz se svěřují do výchovy matky Zory Charouzové. Otec je povinen přispívat na výživu nezletilého Ondřeje částkou 10 000 korun a nezletilého Matouše částkou 8 000 korun měsíčně, vždy do 10. dne v měsíci předem k rukám matky. Styk s nezletilými se ponechává na mimosoudní dohodě účastníků. Protože se oba rodiče vzdali práva na odvolání, rozsudek nabude právní moci jeho doručením v soudní síni. Prosím oba účastníky, aby přistoupili ke mně, abych jim mohla proti podpisu předat rozsudek. Pojďte z těchto stran. Tak. Děkuji. Děkuji. Můžete se vrátit na místa. Tak, nyní se můžeme znovu posadit. A nyní přistupujeme ke druhému návrhu navrhovatele, a sice k rozvodu manželství podle paragrafu 755 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, povstaňte. Vytrváte na svém návrhu na rozvod vašeho manželství přesně tak, jak byl podán? No tak vzhledem k tomu, co tady proběhlo, tak je to samozřejmé, ano. Děkuji, můžete se posadit. Vy, paní odpůrkyně, postavte se. Souhlasíte s návrhem navrhovatele? Ano, souhlasím. Soud nyní rozhodne ve věci rozvodu manželství navrhovatele a odpůrkyně. Přítomní, povstaňte
a vyslechněte rozsudek jménem republiky ve věci navrhovatele Přemysla Charouze proti odpůrkyni Zoře Charouzové. Manželství Přemysla Charouze a Zory Charouzové se rozvádí. Děkuji, soud skončil, můžete odejít. Život nám přináší četná překvapení, někdy milá, někdy nemilá. I s otrlým mužem otře se zpráva, že není otcem svých dětí. Co mu zbývá? Zpytovat svědomí, kde udělal chybu. Byl zbrklý při výběru partnerky pro život? Málo se věnoval rodině? Manželka byla do větru? Přemýšlet o tom může dny a noci. Stejně mu nezbude nic jiného, než za vším udělat tlustou čáru. Ale nejdříve bude nutné předat otcovské povinnosti na toho pravého otce. Takže ho čeká ještě jeden soud. Ale pak se soudům určitě bude vyhýbat jako čert kříži.